Měsíc utekl. Radžniš je zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Daffeciel. Agachas Daffeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moct všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pýcha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst. Že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo. A přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu. A ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milé ryby, já vás zdravím, tedy zrozence od 9. března do 17. dubna. A pojďme se podívat, co vás čeká v prosinci. A no teď mi chodí, že to má být prostřední karta, dobře. Aha, tak jo, tak to mám dovyložit odsud. Tak jo, tak jdeme na to. Co vás čeká v prosinci? Tak zřejmě izolace. Prostřední kartou, když se podíváme na váš nefritový trůn, tak je tu odloučení. Jo, jako izolace ve smyslu, paní Rohlíčková sedí za stěnou svého jakoby bytu. Jo. To je jakási zeď, která jí dělí od toho, co se děje venku. Je tady nějaký distanc od lidí, které má ráda. Ale jinak je to karta jakéhosi blahobytu. Hodně se to tu točí kolem peněz. Jako ve smyslu nemám, půjčuju si, mám, nějak to aplikuju, získávám, ale pozor, jsou tady také jako nějaké nekalé obchody, nebo možná je to nějaké obchodování s čímsi. Nějaká nekalá cesta mi tu chodí, nekalá cesta k něčemu, k čemu to už ty karty neříkají. Nekalá cesta. Chodí mi i podvodné vylákání ven, jakože vás někdo může vytáhnout ven na schůzku za účelem a pak ten účel vlastně zůstane jako nenaplněný, jo, že nedojde k tomu setkání, možná vás jenom někdo chce vylákat ven. Někdo chce, a je to spojené se seznamkou, jo, pokud se seznamujete online s někým. Tady ty dvě karty jako kdyby hodně akcentovaly tou se zasnoubit, snubní prsten, který vidíme za Bohem rohlíčků a
vdát, což je tato karta. Zásnuby, vdavky. Jo, takže tady jako hodně cítit tuhle energii, kterou ve mně posiluje ta izolace. A já vlastně skočím na lep někomu, jo, kdo mě láká. Přičemž si nemyslím ani, že by mě ten někdo chtěl nutně naplnit tenhle sen. Já si myslím, že on ani ten záměr jako nemá. Jo, ale tohle se odehrává ve mně. Co když z toho něco bude? No, z toho jako nic nebude, z toho bude maximálně nějaký sex. Jo. A to říkám něžně. Jo, že to má opravdu takovou hustší jako energii. Takovou živočišnou, jakože ten člověk určitě nemá v záměru jako si podat ruce jenom na první schůzce. Navíc tahle ta karta tomu dává jakousi rychlost jako a spát. A možná si říkáte, no tak ale jako já nic takového neplánuju. To je samozřejmě možný, že jako nic takového neplánujete, ale to nemůže znamenat, že vás nikdo nechce jakoby vytáhnout jako ven za účelem nějakého pobavení. Mi chodí pod tou kartou, že ten člověk vás prostě chce jenom jako obelhat už vlastně od samého začátku. Úplně mi tam chodí, jakože se vydává za někoho jiného, fotky nejsou jeho, číslo není jeho, nebo je jenom falešně prostě použitý. Jakože tady chybí jako nějaká znalost technologií u vás, jako co je možné, co není možné. A i kdyby tam znalost technologií byla, tak tam prostě teď není vědomí toho rizika. Chodí mi pod touhle kartou i po hlavní nemoci, pokud by u vás z někoho vás šlo třeba o to, že si dohodnete rychlý rande, který vyjde. Jo, tak tady jako je nedostatečná nebo žádná ochrana, přičemž tahle karta jako kdyby ukazovala na touhu že jsem promiskuitní a jsem promiskuitní a proto se nechráním, protože mě to vlastně jakoby vzrušuje. Což může být cesta k rychlému vyčerpání nebo cesta k té nemoci. A přičemž je zajímavý, že tady jsou jako ty protichůdné jako energie, když já se chci zasnoubit, když já se chci vdávat. Je to jako kdyby hledání nějaké hodnoty sebe sama. Jo, že hledám sebe sama a no a nic jiného tu není. Hledám sebe sama. Tohle to je, že přijímám sám sebe. Jo, přijímám se svými stinnými stránkami. A teď, když to říkám, tak tadyhle je jakože karta dětí, jo? Že vlastně si říkám, já můžu něco vidět u svých dětí. Co když moje děti to mají podobně? Jo, co když moje děti to takhle mají a já to vlastně jako nevidím. A teď já tam mám ty strachy a teď já je budu chtít jako chránit a budu je moralizovat. Ale de facto tu nikdo není výherce a nikdo tu není poražený. Jakože na té kartě se stahují ty meče k té černé planetě, která je pohlcuje de facto a vlastně všichni jsou konsternovaní z toho. Jo, a kdo zůstává v klidu, jsou vlastně ty dva. A tady mi ještě chodí... Já jsem vlastně něco jako zjistil. Já jsem něco jako zjistil, zřejmě, na ty ostatní. A teď jako tam to pozoruju a mám nutkání něco říct a teď já nic říkat nemám. A, takže možná, že vy jste tady ten pan rohlíček fousatý, který je v tom trůně a teď nemůže nic říct. Ani tomu druhýmu. Jakože moudrost si vyžaduje určité mlčení. Jako moudrost si vyžaduje mlčení, nekonání. Jo? A pak mi ještě chodí nehledě na moudrost a na věk, který mám, se můžu stát obětí trestného činu. Můžu. Ať už je to stalking, ať už je to krádež, ať už je to sňatkový podvodník, cokoliv. Jo? Můžu se stát obětí nějakého zločinu, který nemusí být tak třeba závažný, jak to tady pomenovávám, ale
mě to vlastně jako zbavuje tíhy té viny, kterou bych si tam za normálních okolností dával. Jakože věci vždycky nejsou tak jako průhledné, jako je tady ten bůh rohlíčků. A navíc pod tohle s tou kartou může být zločin, který je vedený jako z lásky. Jo, že ta karta může představovat zamilování se do zločince. Jo, i ten zločinec se konec konců do mě může zamilovat, jo? A proto je vlastně jako vidět skrz naskrz toho boha, že vlastně je to propustné. Jo, něco tam zůstává skryté, ale něco je propustné. I mi tam chodí, že mou žádostí může dojít k tomu, že se něco zobrazí, ukáže, jo, rozkryje. I mi tady chodí pod těmi kartami rozkrytí nějakých pracovních věcí. Že mou žádostí o něco v práci se rozkryje něco, nějaký podvod třeba. Máš v sobě hodně síly. Potřebuješ upustit páru. Najdi vhodný rámec. Obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. Studuj, co tě baví, pak půjde vše dobře. No, tadyhle může být taky to, že ty karty o tom hovoří s předstihem proto, aby až ten moment, až se to stane, aby to nebylo, že vybuchnete, ale abyste zůstali jako v ledovém klidu. Jo, že vlastně ty informace tu dostáváte proto, aby kdyby se to stalo, jste zůstali v naprostém ledovém klidu, protože jste to už věděli. A zároveň to je informace, že nehledě na to, co se tady děje, máte v sobě hodně síly a tu páru upustíte ten moment, kdy se k tomu nastane příhodná situace, což je tady to. Takže to vlastně to, kolik té páry v sobě máte naakumulované, vůbec nesouvisí s tou situací, co budete řešit. Vůbec. Jo. A ještě když se podíváme jednou na ten nefritový trůn, tak mně přijde, že ten nefritový trůn je jako zárukou skutečného jako bohatství. Takže zůstat v tom trůnu přikovaný, zůstat v něm přinese hodně dobrého. Ale musím zůstat v ledovém klidu. Počítám dopředu se všemi možnostmi. Nejenom s tím, že zásnuby, sňatek, ale podvod třeba. Jo? Tak jo. A my se uvidíme příště. Pa, pa.